Převo, dobrý, převo! Jasně, a jdeme na toho brankáře. Nebo na brankáře. Ještě nám řekněte, kolik vás je. A podám na sebe. Super. A za tebou, jak se jmenuje? Nikolka je šikovná, no. Hop. Super. A poslední Jirka. Výborně, dobrý. A můžete chytit do ruky, aby když tam hledat kamarádky další. Pojď. Nikolka je moc šikovná, bez vaniky. Paráda, ty byla výborná. Ty pojď asi na rozhovor, ne? To udělám potom. Výborně. A do ruky a můžete chytit další kamarádka. A dostaneš to ruky. Tak, dobrý den, takže vás vítáme na měsíci náboru dneska 20. května 2015 tady na fotbalovém stadioně Valašské Meziříčí. A máme tady zástupce Matyáška ze Šlízlítka. Tak Maty, jak se ti tady dneska líbí? Dobře? A na jakých soutěžích už byl? Ty jsi hrál tady hokej? Tady máme jak hokej? Já jsem myslel, na který disciplínách. Třeba už byl na slalomu? Ještě jsme byl na slalomu, ale na trampolínách už byl. Byl jsi na trampolíně? A jak jsi zaskákal, dobře? A fotbal celkově jako hra se ti líbí? No, si zamávej. Do kamery zamávej. Kamera zamávej pořádně. Tak si děkuji za rozhovor, jak se ti daří. Jo, kamaráde, díky moc. Plásem? Tak, čau. Ale víš co, to je to, Nám že jedno, nepřemýšlím. musíš taky oddělo nám vyvedl papučí. I na druhou stranu. Ještě poskakej, co tě napadne. Zase to jo, teď můžete na to. Ještě snažte se holky. Ještě. Makej, snažte se. Ještě, makejte. Dobré. Opatrně, opatrně. Super. Ještě někdo nebyl? Já tady vítám další krásné slečny z základní školy, které? Krajcovky. No, základní školy, mateřská školka Krajcovka, že jo? Jak se jmenujete, děvčata? A? Peťa a Adelka, nám tady přišli si zasportovat. Teď nám trošku prší, jak jsme se schovali po tribunku. A co jste už stihli, kterou disciplínu? Skákat na trampolíně. Bavilo vás to? Jo. No, určitě, když obejdete další stanoviště, tak dostanete nějakou odměnu. A budete i kreslit? Nakreslíte nám něco hezkýho? Jo. A co nakreslíte, Peťo, ty už máš něco rozmýšleného? A nakreslíte tam i třeba fotbalový balón, aby se nám to hodilo do tematiky? Jo. Jo? Bude barevný nebo černobílé? Já barevný. A Adelka barevná, výborný. Tak zarveme spolu sportu zdar. Můžeme? 3, 2, 1. Sportu zdar! Výborný. Tak děkuji za rozhovor a ať se vám tady dostaví holky. Zamáváme na kamenama. Azar, díky moc. Otázka, vždycky, když jsme vyhráli, tak tam nahoru se pověsila česká vlajka. A víte všechny 3 barvy, které na té vlajce byly? Tak třeba tady. Modrá, bílá a červená. Výborně. A
Martin Kotulek. Těma fotbalistama, jako je Pavel Nedvěd, Karel Poborský a další, které znají spíš vaši tatínkové. Ještě se to na fotbal. Jestli znáte brankáře, který chytá v helmě. No výborně, tam vzadu, kolik. Výborně. Sahej se do brandy, se. 1, 2, 3, 4, 5. Tobě bombo donesu, jo? Možno, Škula. To je nějaký fotbalista určitě. Jejda. Pepi! Pepi! A pojď, dej mu tam úplně krásný gól. Kuba je dobrý. Krásný gól. Krásný. Obráka tam Jo. Jasně. krásný. Sami fotbalista. Pojď, hop, a já tě doběhnu, hop, pojď tě běžím, pojď, a tě doběhnu, pojď. Hop, 1, 2, 3, 4, 5, Jejda. teď tě mám, už se chytnu, pojď, už tě mám. Dokola, no nic. Nepodlesl jste, Treňo? Nepodlesl. Šikulka. Co nejdál. Oni tam hrál fotbal, že? Fotbal budete hrát až potom, ano? Nejdříve splníme tohle. Je tam. A špioly, že? Tady až špioly. To je po jedné noze? No tak, ale že to dělá on, že to dělá správně, ne? Ještě? Nohu za krkem. Nohu za krkem. To není po jedné. Já to učím takový velký pítam, ale já jsem to na levou nohu. Tady doprostřed a tam napravou, jo? Jo? Na levou? Dobrý? Napravou, jo? A zkus. Dobrý. A tuhle jde do vzduchu. A tady zkus na obě dvě. Výborně. A to zkus zase doleva, jenom jednu, no? Tady na levou a tady na dvě. No a tady na levou a tady na dvě. No a sám. No. No dobrý, no celá. Výzva, dobrý. Majo, zkus to rence. A já už taky umím. Hej, pančelko, když jsme si natočit, ale hej, pančelko. Tak vám to pojďte ukázat, paní Štelko. To tak stálo. Pojďme to natočit, pojďte natočit. Až vedle míče, ještě výš, ještě vlevo. Pěkně. Záleží, jak se hodně až tak daleko nemusíš. Záleží, jak rychle půjdeš takhle. Kolenem. Až tady na tom začátku. Akorát ne. Speciální peroxid to vypere. A to stopně, víš tak? Tady já dám 30. A to má nějaký člověk.
Nejšikovnější to, co chytá. Zkusím vytáhnout do točínu na druhou stranu. Tady jako jiný. Takže necháte prohlédnout tady. Přidula! Měli nulu, ale ti měli jednu. Super. Jdeme si pro věci vyčítat a tak můžete si i rozběhnout, jo?